si tygr, co číhá na stráně. Uvidíme se kde? Loď Cargo Gallery na náplavce. Co spřádá sítě. Kdy? 10.6. v pátek v 7 hodin večer. Zvuk, co mě ze sna probudí. A proběhne tu koncert Iva Marešová, Alexandr Jasínský, akordeon, kytary Michal Vašíček. Já tedy zpěv. Jsem neřekla, no. Z té písně můžeš, můj milý, načerpat pro sebe síly. Přitam si s ženou.